V restauraci u Cimingů v Oldřišově oslavili životní jubilea místních občanů. Konkrétně se jedná o občany, kteří se v letošním půlroce dožili 70 let, 75 let, 80, 85 let a 90 let. Vše zde uspořádal místní obecní úřad. Celkem jsme pozvali 20 jubilantů. Ze zdravotních důvodů se nemohli dostavit tři naše spoluobčanky, které jsme však navštívili samozřejmě již v průběhu prvního pololetí. Každému oslavenci přítomní zaspívali. Jubilantům jsme předali při této příležitosti jako upomínku pamětní list a samozřejmě kytičku. Za všechny přeji hlavně to zdraví, protože není nic důležitějšího ve stáří, než především to zdraví. Z Oldřišova Markéta Jeníková.